Dnes jsme se vydali do vodácké hvězdárny ve Veselí nad Moravou. Pojďte se tam podívat s námi. Vážení přátelé, já vás vítám na hvězdárně ve Veselí nad Moravou. Naše hvězdárna je, myslím si, že jediná v republice, na kterou se dá připlout lodí. Hvězdárna Veselí nad Moravou je příspěvková organizace Jihomoravského kraje a já vás zvu na návštěvu do naší kopule. Ocitli jsme se v první místnosti naší hvězdárny. Je to taková přijímací místnost, je foyer. Tady si můžete koupit jednak nějaké hvězdárenské záležitosti, pohledy a podobně. Platí se tady vstupné taky mimochodem. No a teďka bychom se otočili tady na druhou stranu a pozveme vás do přednáškového sálu. Přednáškový sál má kapacitu 25 nebo 28, myslím, sedících lidí, což nás trošičku limituje, nicméně je to pro nás, pro naši hvězdárnu, kapacita dostačující, protože naše kopule, do které se za chvilku podíváme, má pouhých 5 metrů a mnoho lidí se tam samozřejmě tím pádem nevleze. V přednáškovém sále samozřejmě děláme přednášky, co jiného, že ano? Takový ten úvod vždycky a potom se jde většinou pozorovat ven nebo do kopule. Teď se nacházíme u hlavního dalekohledu v kopuli Veselské hvězdárny. Dalekohled máme značky Meet, jak vidíme. Je to 16-palcové zrcadlo na vidlicové montáži a používáme ho především na ty objekty vzdáleného vesmíru, tedy pro noční pozorování samozřejmě. A nějaké další objekty, jako jsou, dejme tomu, planety nebo slunce a podobně, máme potom venku dalekohled pod pyramidou, který si ukážeme později. Dalekohled můžeme řídit jednak samozřejmě ručkou, která k němu patří, a nebo přes systém počítačový. Konkrétně používáme program Stellarium, podle kterého nám dalekohled krásně chodí. Nacházíme se na nádvoří hvězdárny Veselí nad Moravou samozřejmě a máme tady venkovní dalekohled, který je taky značky Meet. A je to 14-palcový dalekohled a máme ho tady uskladněný krásně pod touto pyramidou. Dalekohled je na vysovacím pilíři. Je to menší brážka a starší, menší a starší brážka dalekohledu, který je v kopuli. A tady provádíme noční pozorování pro návštěvníky, když je návštěvníků víc, než se vleze do kopule. Je to velmice oblíbený dalekohled, protože tady nejenom, že máme dalekohled, ale taky přehled o obloze. Jo. V kopuli tam je takový ten prostor uzavřený, je tam jenom otevřená štěrbina a lidé prakticky nemají přehled, kam se dívají. Takže tady ten dalekohled, ten venkovní prostor je poměrně oblíbený. Za mnou můžete vidět starobylý satelit, nebo spíše tedy parabolu, která byla svého času používána na měření frekvencí slunce. Teď už tam máme jenom plátno pro venkovní přednášky, když se ku příkladu 1. května pořádá den otevřených dveří a podobně, tak vlastně máme takové
venkovní posezení a přednášení. Kromě tedy činnosti pro veřejnost se naše hvězdárna účastní taky odborného programu. Máme tady dvě bolidové kamery. Jsou to kamery výzkumného ústavu v Ondřejově, který tedy provádí výzkum bolidů, což jsou tělesa prolétající zemskou atmosférou. Budete-li mít čas a chuť a pokud se budete nacházet ve Veselí a jeho okolí, můžete nás navštívit na naší hvězdárně. Informace naleznete na webových stránkách. Na naši hvězdárnu se můžete dostat nejenom autem nebo na kole po cyklostezce, ale také lodí po Baťově kanálu. Můžete zakotvit přímo u naší hvězdárny na přístavišti u hvězdárny.